Zdravím. Potřebujete pomoc? Uvidíme. No. Počkej, já to zkusím vykvaltovat, jestli bys mě to mohl vystrkat ven. Fúha, čo, zákrutami točená? Jo, už jsem to kopil moc. Má zaseknutý plyn. Tak. Tady bacha, ať něco nesejme. Já to zkusím vyjet, jestli to půjde. Asi to bude chtít trošku zatnout. No. Treba to trošku nakloniť, aby mohla vybehnúť hore. Trošku doľava nakloniť a kormán doprava úplne. A teraz. Kormán doprava a naklon, aby mohla nadbehnúť hore. Já ti rozumím, ale myslím si, že tak to nevytáhneme. Spíš přemýšlím hodit to normálně na bok. Odřený je to stejně. Položit ji na bok a zkusit ji to vytáhnout normálně asi po boku a pak ji postavit na asfaltu. Nebo to... Tak já si podržím balans, ať nemáte výčetky, kdyby to spadlo. Jestli byste zkusili to přední kolo hodit nahoru. Za ten jako rám. Zarám, jo, za padák za padák nebo za kolo. A nebo víš to, možná to nastartovat a zkusit tam dát a my tě potáhneme třeba dopředu, víš co? Bude to hrabat tam. No. Spojku, plyn. Tak, dobre. Paráda. Ty krás. No, len... Je to nic. A čo si moc naklonil, alebo... Jo, jel jsem rychle a lehl jsem. Treba dať bacha, lebo to cesty stávali pre konia, alebo... Tak, jak moc je trefená vidla? Je to jak tak rovně. Nic, borci, až nás něco netrefí. Děkuju moc, já si to pozbírám i te. Áno, v pohode? Jo, v pohodě. Fakt dík, čau. Není zač. Ahoj.